ptáci, jak skvělé. Tam štve to listí, tyhle, dosti světlí. Řekl slepý. Světlý listí není dobrý, no. Chtělo právě, jak se dostal tam na tu zeleň, a ne na to listí. Ale... Mám to úzko. Už je to pomalu suchý. To pozadí blbý. Jo, ty vole. On byl v zádech. Vypadá špatně, Péťa. Ukaž. Jenom ta tráva v popředí, aby tam nebyla. To by nebylo dobrý. Celku ucházející. Hříb zrní to hlubikový. Je pěkný fotit proti světle. Mám rád.
To Jára může. Prášený kluk. To nemá chybu ten koncert tady. Veverky šišky na nás hážou. No. Zákeřný veverky. Ještě si zkontroluji, jestli to mám dobře zaostřený vůbec. To je jako docela důležitý. Taková drobnost, jo? Jsem se nemil, nebo co? Ty. Vždycky říkal kolegovi v práci. Jsme šli a tady na něj mouchy. Říkal, že jsi zase nemil, víš?